Tohle je vesnice Ambelos. Tady kostelík a jeden, dva, tady je třetí, tam je na zahradě nějaká babička, nejde vidět. 3 domy a to je všechno. Tady jsou 3 obydlené domy. Plus nějaké stavby, nějaké teda neobydlené, tam nahoře ještě maják, ke kterému mířím, protože z druhé strany je obrovský útes, což nejde teď vidět. Ale vlastně teď jsme na útesu a no, jako dá se říct na nejvyšším vrcholu tohoto ostrova. A je to prostě nářez, jako. Nikdy jsem tady ještě nebyl, jak jsem říkal, a myslel jsem si, že to bude pěkná díra, ale jako až takhle vůbec nechápu. Tady je důležitá mapa. Kozy ty úplně ignorují. Mapa ostrova. Gavros Hiking Network. Tak, no, já bydlím tady a šel jsem ráno se projít takhle pro toho pobřeží, tudy, tady do toho kopce a teď jsem vyšel. Takže plánuji jít do Kastry a koupit tam vodu. Mám strašně málo vody a nemám, jako tak doufám, že tam něco bude a mělo by být. Tady je nejjižnější bod Evropy. Myslím si, že se mi tam dneska zase nechce. Ostatně jako nikdy, takže jsem tam ještě nikdy nebyl. No, ale jsem rád, že jsem tu. Tohle je strašně zajímavá věc, že je tady několik, hlavně v těch starých vesnicích a i v těch jakoby byzantských, když jsem nevěděl moc, co to je, takové tajemné kruhy, které se evidentně vůbec nepoužívají dlouhá staletí, ale viděl jsem to i v Lisu, což je vesnice, já nevím, z roku 1000 nebo tak. No a na Krétě. A nemá to žádný rituální význam, ale je to namlácení obilí, jak se tomu říká, když se z toho dostávají ty zrna, takže má to nějaký agro účel. Ale tady už se moc nic nepěstuje, no. Všude až odsud k moři vedou terasovitá políčka po Byzantýcích, kde tady to celé bylo osídlené. Všude se tady něco pěstovalo, to už je pryč. Teď už tady prostě lidé sice nějaké políčka mají, ale jako je to takový skromnější život. Takže tak, já jdu na ten maják, takový dobrý čas, málo stínu, pořád na slunku. A je to moc hezké, nepotkal jsem ještě zatím ani jednoho člověka dneska, kromě teda tady té paní, co tam je. Ta vypadá, že má tak 100 let. Pozdravil jsem mě, něco mi odpověděl, nerozuměl jsem, tak jsem šel radši jsem pokračoval. A to no. Tady se dá určitě jít autem nebo tak, takže jako kdyby někdo chtěl, tak se tady může udělat výlet a mít mnohem pohodlnější cestu dolů na pláž, než já jsem měl dneska nahoru. To bude asi lepší dolů. Tak jo, tak to je všechno.